Speciální způsob malíku. Ještění. Chápte se, to co je? Co se to tu tuní? Ach, ten kýbl, na co ten to je? Ale já jsem teď asi někde... Asi někde tady, jo? Na hranici pádu. Nemáš tady sečku. Pádový faktor, to máš říkal, že jo, krabičák, no, ale šel nevytížený, jo? Ten, jo, pádový faktor. Já pro něho zajdu. Pádový faktor máš znázorněný na tričku. No, já jsem tady v téhle fázi. Ty jsi v téhle fázi. Evoluční. O vývoje. V téhle fázi tady býváme všichni každý večer. Morála do večera. A někteří z nás staneš, další domů, že? A někteří z nás, přesně tak. Někteří z nás si to pouštějí žilou rovnou, že jo? Neudělal jsi něco, ty. Pohodě, vás? Ty vole, já Věrko, co tvoje 8A? A tak byla to docela namáhavá cesta, přece jenom ty osmičky, to už jo, dá docela zabrat, ty chyty už jsou menší, ale... Jo, šla by si do toho znova. Možná jo, možná bych zkusila i něco těžšího příště. Tak nějakou novou klasu, nějaký devítky a tak bysme. Já si myslím, že tady je nevyužitý potenciál a že... Bych ještě mohla něco vyzkoušet. Jasně, jasně. Děkujeme.